Ahoj, já vás zdravím tady se svojí divokou vizáží po více než měsíci, nějakých 33 dnech v Antarktidě. Já jsem slíbil svým dcerám, já jsem jim říkal, že jsem zarostl jak Rumcajs a oni říkali, je, tatím tě chceme vidět, tak jsem jim slíbil, že se neoholím, než dokud přijedu domů. Takže tady je moje jako polárnická divoká vizáž, a ve které mi hrozně příjemně. A já vás zdravím první den, co jsem se vrátil z Antarktidy do Puntas Arenas v Chile. Jsem tady na břehu moře, jsem v takové kavárničce Imago, kterou má hrozně rád Vašek Pištora. Chodil jsem před 2 rokama, když byl v Antarktidě poprvé, chodí jsem teďka zase. Koho to tady nevidím? Zdrpadé. Tak já vás znám. Já vás znám. Tak jsme si. Tehdy jo. Tak já jsem si s ním tady dal kafe a využívám to k tomu, abych natočil možná poslední blog na můj YouTube o té výpravě, kterou mám za sebou. Já jsem sumíroval několik témat, já mám těch témat 610 o té Antarktidě, které bych mohl říkat, ale to asi nechám do knížky nebo to nechám na přednášky. Pro mě důležité téma, které určitě nechci opomenout, tak se týká toho, že všichni známe Shackletona, známe Roberta Falcona Scotta, známe Fridtjofa Nansena, Roalda Amundsena, ale neznáme vlastně jména těch lidí z těch expedic, z těch výprav. To jsou jako bezejmení no names. Ale přitom to jsou jako obrovští bouráci mnozí z nich. To jsou obrovské osobnosti, bez kterých by ty výpravy nikdy nefungovaly, nikdy by nebyly úspěšný. A já jsem si říkal, že bych chtěl zmínit alespoň minimálně 2 muže z těch velkých expedic. Jeden z nich je ze Shackletonovy expedice Endurance, skotský stavitel lodí McNish, který od začátku Shackletonovi říkal, ať tuto loď na cestu nebere, že má špatný tvar a že je rozdrtí led. Když pak byli na výpravě touto lodí, tak říkal Shackletonovi, že jakmile začne zamrzat, že tu loď musí rozebrat, vytáhnout ji na led a přestavět, aby měli klidně jako menší loď, se kterou budou schopni se vrátit. A Shackleton s tím svým obrovským jako velitelským egem ho začal chápat jako obrovského nepřítele, absolutně nesouhlasil s jeho přístupem, kategoricky odmítal všechno, co McNish řekl. A všechno, co McNish řekl, se nakonec vyplnilo. A nakolik já jsem obrovský obdivovatel Shackletona, tak představte si, že když celá ta výprava skončila, tak Shackleton všechny navrhl na velké královské vyznamenání, McNish ne. Ta nenávist vůči němu byla tak obrovská, to soupeření toho velitelského ega bylo tak obrovské, že toho stavitele lodí, který měl od začátku pravdu, který věděl, jaký průšvih čeká tu expedici Endurance, tak to odmítl ocenit. Druhá osobnost, kterou chci zmínit, je Hjalmar Johansen. To je muž, který byl už s Nansenem na severním pólu, nebo na cestě na severní pól na lodi Fram. A když se vraceli, nebo když se Nansen rozhodl, když rozpoznal, že ledový drift loď Fram nedotáhne až na severní pól, tak vzal sáně, vzal Hjalmara Johansena a ve dvou vyrazili směrem k severnímu pólu. Zjistili, že to nedokážou, že tam nedorazí, tak se otočili, snažili se vrátit zpět, ale ten ledový drift je tak pootočil a tak posunul, že dorazili do Ruska, udělali naprosto fantastický pochod Sibiří. Oba dva to přežili, oba dva to dokázali za obrovského, klíčového přispění Hjalmara Johansena. Díky němu i Fridtjof Nansen přežil, dokázali se vrátit a fungovali dál. Tohoto Hjalmara Johansena pak vzal na svoji expedici na jižní pól i Roald Amundsen. A věděl, že má velmi silného, velmi schopného chlapa s obrovskými zkušenostmi. A když nedočkavě Amundsen plánoval, že se vyrazí ještě dřív, než skončí polární zima, tak Hjalmar Johansen říkal, že to je chyba, že mají počkat. Amundsen ho odmítl poslouchat, vyrazili, přišla zlá bouře, ze které Amundsen v podstatě dezertoval a řekl každý sám za sebe a vyrazil zpátky.
Hjalmar Johansen to rozeznal, díky své síle a svým zkušenostem několika chlapům v podstatě zachránil život, dotáhl je zpátky a když došel zpátky do chaty, kterou postavili do Framheim, tak začal vlastně na Amundsena křičet, že takhle se velitel nemůže chovat. A Amundsen se proti němu velmi ostře obořil, že takhle s velitelem nikdo mluvit nebude. Vyškrtl Hjalmara Johansena z toho finálního týmu, který měl dorazit a následně dorazil na jižní pól a tím mu v podstatě zkazil život. A Hjalmar Johansen pak skončil jako alkoholik a spáchal sebevraždu a velmi těžce nesl ten fakt, že Amundsen, i když měl Hjalmar Johansen pravdu, takže ho Amundsen vyškrtl. A toto je taková jako stinná stránka těch polárních expedic, to obrovské ego a ten obrovský tah sám na sebe, který spousta těch úctyhodných, obdivuhodných, polárních objevitelů měla. A já, když jsem takhle šlapal, tak jsem si uvědomil, že i když jsem takhle prťavoučkej proti všem těm velkým objevitelům, a já si k tomu vždycky jenom čuchnu, já to vždycky jenom jako zkusím, jaký to bylo, že v dnešní době už se tady vůbec není o čem bavit, tak vím, že bych hrozně nechtěl, aby za mnou byli nějací lidi, po kterých bych se povozil, tak jako třeba Shackleton nebo Amundsen. A tak jsem si říkal, že bych chtěl teďka na závěr poděkovat aspoň takhle obecně úplně všem, kteří mi pomohli s touhletou obrovskou velikou výpravou do Antarktidy. Chci moc poděkovat té partě kamarádů, kteří byli se mnou a kteří byli za mnou. Michalovi Smělíkovi, Ivaně Švikovské, mému trenérovi Láďovi Pokšteflovi. To jsou lidi, bez kterých bych tady nebyl. Lukášovi Matějčkovi chci poděkovat, Vaškovi Pištorovi. Vašku, posílám velký poděkování a jsem rád, že jsme na této cestě byli spolu. A omlouvám se všem, který teďka nezmíním, který jsem neuvedl. Jirka Fidrant, Tomáš Uglaj. To jsou lidi, kteří prostě musí zaznít. A samozřejmě Pavel Zámečník, kamarád, bez kterého bych tady nebyl. A nebo napadá mě Dušan Jamný a Český antarktický nadační fond a spousta dalších, na které teďka nevzpomenu a které moc zdravím. A úplně nejdůležitější, bez kterých by se to nikdy nemohlo stát, tak to je moje manželka Janička a naše dvě holčičky. Protože kvůli mé výpravě jsme vlastně zrušili Vánoce 24. prosince. Měli jsme jedny Vánoce, než jsem odjel a budeme mít jedny Vánoce, až se vrátím domů. Ale je mi jasné, že prostě letos to bylo všechno jinak. A moc dobře vím, že nemít po svém boku, ne za zády, ale nemít po svém boku takovouhle úžasnou partu přátel, takovouhle úžasnou manželku a takovýhle úžasný dvě dcery, tak bych teďka neseděl na břehu moře v Puntas Arenas v jižní Patagonii a nemohl bych s váma sdílet to štěstí a tu radost z toho, že jsem mohl zažít Antarktidu, že jsem mohl vystoupat na Mount Vinson a dojít si na jižní pól a zažít, co to vůbec znamená, když se řekne planeta Antarktida. Takže pravděpodobně poslední post, který se váže na mém videoblogu k této výpravě. Věřím, že už brzo se vydám na cestu domů a všem vám moc přeju, aby když se rozhlídnete kolem sebe, tak abyste aspoň malilinkatou partu lidí, se kterými byste klidně šli do nějaké polární výpravy, abyste měli, abyste si mohli říct, jo, s těmhle lidma půjdu kamkoliv.